Kájo, nebuď mi do toho, vole. To je se jako člověk. Tak co, ahoj. Ahoj. Ona by mi nedala. Je to pěkný poleno. Ale ona by mi to nedalo.
Já bych mi to poslal, ale ono by si to posral. Ale... Ty to neumí ani nic jazyk. Kájo, hlavně spadní, jo, vezmi mě. Kája má štěstí s češtinou. Ale angličtinu neumí. Já to kážu bengalsky. Kdy jsou ty dva dementi, bo? Nevím, ti jsou vepředu, tak to je mě zajímá. To jsou hovada, jenom to sraní. Hej, se přeješ gypsy a máš to dohromady. Já jsem jim říkali, ale nikdo nemá. Dva, že nám to neujede, ty vole. Hej, to už nahoře, ty vole, já nevidím. Já se tu týkám hlavu. Já mám trávu, ale hlavu nepoužívám. Říkám ti na hlavu. Jo, chápu. Mám velký péro. No. Mám velký péro, ale k čemu jim je tohle éro? Sakra. Jo, nebojí mi na to. Hruška nebo jabko, to už je jedno. Vystupujeme. Mám malou hrušičku. Ale co je jeho kočičku? Ale kočičku? Au, dementi. Píču, já jsem. Malou hrušičku, ale jen kočičku. Malou hrušičku. Chyba na mě skočí. Ale co? Mě to má v obočí. Máš. Já ti to mám. Ne. Ale už ani na mě kájo, pěkně. Ne. Píču, já kubeš. To mě odrážil. Oh, my God.